Ahoj vážení přátelé, vítejte u 22. pokračování z Warcrew Sovětů a republiků jejich združených. Tak, máme tady 22. díl, kdy jsme posledně se věnovali tomu projektu, který dneska už samozřejmě rozjedu a uvedu do chodu, dáme tam nové věci, ale to jsem chtěl ještě říct, krásné dešťové počasí. Udělal jsem tu pár změn a novinek, jenom tak jakoby decentně, děkuji za podporu, ohlasy, za rady. Tady jsem se teda rozhodl, takže vezmeme to tak nějak postupně, máme teda před zimou v podstatě, no máme teprve ještě začátek září, takže do zimy relativně čas, ale ha, 4600 lidí, 9%, no jako, 99 spokojenost, 89% dostupnost zdravotnický péče, takže super, hele, kopeček, za mě, kopeček, velká pecka, první zima zase, který se trošku bojím, kterou vám chci nahlásit a ukázat, ale co já jsem tu postavil, samozřejmě, s přibývajícíma lidma roste poptávka o pracovních pozicích a už jsme právě u toho a žádné uhlí. To je věc, která mě tu celkem začala první limitovat, protože hliník jinak vyvážím celkem ve velkým a začala se z toho stávat podstatná komodita našeho vývozu, což můžeme v řeči čísel za minulý měsíc v augustě vidět za 52 tisíc. Kdy jsem to tady trošku rozjel, co elektřina už se dostává do pozadí, pak máme samozřejmě takový ty klasiky, ale to jsou jenom takový flus dopředu, něco jenom pár peněz. Ale podstatný je, že já jsem teda samozřejmě tady přibývajícíma lidma potřebuju to uhlí. Na popud jsem tady postavil teda distribuční kancelář, která by to měla v budoucnu řešit, protože já tu sice mám, ale já taky nějak jsem nerátal. Zase takový tip a doporučení, nebo zase no opět. Já jo, mám tu jeden, dva, tady ta celkové tý se jenom věnujeme, co se týče doplňování paliv. BTV ta už je taky přeplněná, už má jenom dvě volné pozice a bude muset postavit pak někde druhou. Ale líbí se mi to, že tato třeba zvládá a tam to vychází. Jo. Tady s těma samozřejmě to bylo trošku horší, protože já jim furt dávám úkoly, že tady ten má 16 úkolů, tady ty mají 10 úkolů. A ono přece jenom, já jsem pak to takhle jako pozoroval, ten šum toho města, toho velkoměsta. A oni to prostě nestíhají, jo, že tady se pak takhle, když se vleče, musí si člověk uvědomit, že těch strojů je tady, teď řeknu 8, že jo, a tady taky 8. No a ono přece jenom, když jich tady 12 takhle řeší zrovna tu elektrárnu, pak řeší, že musí ten bitumen zrovna používají cisterny, ale řekněme stejnou sklápěčku, čili štěrk, že jo, ty začnou stavět na cesty, distribuce, štěrk se nám dováží do cementárny a zase naopak, a ani sám nevím, že opak na celnici musí, no zkrátka výsledek je takový, že neúplně ten hliník jako nestíhali to, je to daleko a takže jsem udělal distribuční kancelář, kde jsem postavil, abych právě vyřešil jenom ten hliník. A zároveň, ani jsem si toho nevšiml, tady máme ještě nedostavinu, kterou jsem využil, koupil. A zajímavé je, že v tu chvíli, jak jsem ji koupil, můžeme takhle posunout čas, v tu chvíli, jak jsem ji koupil, tak hele, tady od té doby nestojí ani jedno auto, jo. Jenom ten na ten hliník. A hoří nám budova, to taky není asi úplně to, co bych si představoval. Ale sem by si myslím mělo požárné auto dojet celkem bezpečně a zavčasu. Takže vás vítám, usaďte se, děkuji a budeme dneska pokračovat. Tady to samozřejmě budeme zdokonalovat a vylepšovat. Já už tady nechci rozjíždět žádný velký stavby, protože už slibuju dvě epizody a už se k tomu taky chci rýsovat. Podíváme se, kam jsme se dostali, co se týče kolejí. Já si myslím, že hele, ty taky jedou docela statečně, si myslím. Na to, že to bylo taky před chvílí, tak podívej se, kde už tam tahle ta kolej už je. Já jsem tu udělal teda ještě nějaký zásadní věci, posledně jsem si hrál předtím s tím vánočním díle. Ty brďo lidičky, to byl díl, hodinu a půl nebo jak dlouho jsem to točil, tady jsem se ze mě úplně kouřilo. Ale já jsem si teď zase dal chvíli práci a čas, takže v offlineu. Samozřejmě most, který spojuje železnici, tady jsem se úplně asi... Cože? Moment. Já jsem zadal, aby stavební firma začala tady stavět tu silnici a oni už sem dojeli, ty borci. No tak to je kruto přísný. Jo, ale tady je fakt, že jo. No já jsem právě přemýšlel, no jo, tak to je ústý. No já jsem už jen tak si zkusil, právě tak jsem mu dal, tak jsem tady kliknul, aby, a oni to fakt dostaví. Lidičky, to je dobrá věc, lidičky, to je dobrá věc. To znamená, já tady rozdělím stavby, zkusíme teda toho co nejvíc. Tady už jsem si postavil ty konstrukční kanceláře, to je vlastně můj první účel, co tady postavit co nejdřív, abych mohl používat bagry, že jo. Samozřejmě následně budeme potřebovat elektriku, všechno, ale tak jak postupně už se chci dobývat, co nepte, tady je to hotový. Já jsem posledně bojoval s tou betonovými panely, takže jsem to nakonec pak takhle udělal, s tím, že jsem tady musel udělat takovouhle i most tady z té cementárny v podstatě a takový dělík tady, ale vyšlo tohle, vyšlo to, všechno je to propojený, mám z toho radost, teď to jenom uvést do chodu. No a postupně bych dneska chtěl třeba tady tím údolíčkem nějakou hlavní cestu hnát a tady pak udělat nějaký to horský město, něco takového v tom duchu, no začít se prostě rozlejzat a začít to stavit víceméně tady. Hele, práce je vela, programů naplánováno zase spoustu, popoženeme čas, ať uvidíme třeba, co s námi udělá ta zima, ta nám třeba ty plány úplně zase může změnit kompletně, to už známe, že jo.
Takže já jsem si sice přesvědčen, že jsem jako na ní připraven, ale... Tak, máme podzim, zatím to je všechno skvěle. Peníze na konto přibývají, já chci ještě udělat zásadní věci, než bude zima, než se vrhneme na ty budovy. To je tady to, tady ten taky prvostudu boží, už tenhle ten obchod. To je první věc, kterou chci hned ještě vyřešit takhle na video, ať to mám z krku. Tady totiž bych rád jako postavil minimálně asfaltku a za svoje, aby jsme to tady... Tady už je to fakt dlouho. Já bych chtěl teda, abych jako nejradši nějaký most nebo něco, ale to už tady je takový provoz, že tady by se to zbytečně bych si to tady stěžoval, ale zkusím, počkej, já si vypnu to snapování a ji teda postavím za svoje. By to bylo asi dražší, ale uvidíme. Třeba by to bylo jako asi rovně, to by se mi líbilo víc. A nechám tu vedlejší, nechám. Už to třeba by to bylo rovně. Tak, takhle. Smazat. Šup. A rovně. No, bude to vypadat trošku kulturnějc. A možná tam třeba tomu provozu trošku ulevím a bude se tu chtít víc lidí ukázat, co ještě uvidíme. Tak, takhle postavíme. No, to jde. Já si myslím, že oni by to mohli začít potom i využívat víceméně. Tady ten provoz není, oni se tady mačkají přes ty technické služby, tam jim to zakázat nemůžu, ale tak věřím, že když by třeba tady, tak by teoreticky, ale možná nevidí, že první. Tady jim se nechce přes ty vedlejší, ale když teď mají teď krásnou silnici, tak by možná, uvidíme. No a druhá věc, co jsem chtěl určitě udělat, je tady už taky napojit tu elektřinu. Teď se nám udělala tma, tak to nenapojím, ale 4900 lidí, 13% nezaměstnanost už zase trošku stoupá. Ale tak to je trošku asi logické. Pracovní pozice jsem ještě nemyslel. Možná bych nechci zavádět linku z hranic ještě do hliníku, jo, ale když vidím zase, jak se to tu štosuje, no tak tady to spíš potřebuje ještě úplně nějakou. A jak to, že se tady začalo se takhle štosovat? Linky jsme nepřidali. No, přidali jsme vlastně dva tamty. Už je tu zase moc těch busů. Jo. Je to tak. Tak, využívá to někdo? Nikdo. Skvěle. Skvěle, je to skvělé, není to skvělé, vážení. Tak, ukáže, jak vypadá tady to, tady nebude uhlí. Dobře, uhlí tady je. Tohle je dobré, tohle jako ten hliník, to byla dobrá volba, jo, to jsou dardy. No nic, ale jdu dělat tu elektřinu, dokud teda je světlo a vidět, pak se dostaneme někam do zimy, k těm Vánocům, protože tady, vlastně tady ještě, no tady to, tož to můžu nějak dostavit, tady to bude železnice, která tady povede, ale tady to taky povede, tady to teoreticky můžu zbourat, ale tady bych někde potřeboval napojit ten, kde to je, postavit železniční most, ne, železniční elektrický spojení, tak, to je ono. A to bych si tak, ještě tu máme cestu, kam bych to napojil, abych zbytečně, spíš takhle nahoru. Jestli to bude špatně tak já bych mohl udělat přemostění, ale já nechci úplně dělat zase zbytečně moc přejezdů, ale to je jedno, já to udělám, hele, tady je to celkem jednoduchý. Tady to takhle umažeme. Tady bych to jako neviděl jako problém. Tak, dáme železniční spojení, elektrifikujeme trať. Elektrifikujeme také, já bych to dal třeba teda takhle. Zkusíme takhle, co to udělá. A za svoje, ne. Tak, zase. Teď. Tohle. Co, to zase nepůjde. No, to by šlo. Co je tady to? Oh, tady jsem postavil kole, jo? To bylo nějaká památka. Koně z Přiška. Tak a teď bych to potřeboval napojit. Buď takhle. Což by teoreticky i šlo. Tak, a vlastně by se dostali tam, tady by to bylo taky celkem, tady se teda asi budu zrušit, protože tady vlastně žádný vlaky nebudou jezdit do toho. To bylo opravdu jen na tu stavbu, takže tady ty
Tady to i vyruším potom klidně. A tady jsem to udělal ještě takovým obchvatem zajímavým. Takže tohle bych klidně i vyrušil. Teď je otázka, když to teda potvrdím, tohle by být mohlo. Tak, tady by se to krásně zelektrifikovalo tím pádem. A ještě bych tady udělal akorát cestu. Ale to bude trošku horší. No tady, no horší. Tady bych ji udělal podél, abych měl jenom jeden přejezd, ale tady mi budou vadit samozřejmě logicky ty trubky. Ale tak to si myslím, že to se dá asi postavit, že jo. To se dá asi postavit, protože pak už bych to vedl jenom hezky takhle. Mezi ty slopy. Takhle, hele. Ha! To byla úplná pecka. Tak, počkej, tak tady zboříme sloupy, no sloupy, trubky. On to stejně teď nepoužívám, takže... Takže hej. Ano. To se nevejde, jo? Ne, ne, to mi neříkej, on tady už je přejezd. Jaj, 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 jaj. Tak na schvál zase. Infrastruktura v cestě, tam vadí ta trubka, počkej. Ne, nevadí, to už je. To už je originál. No, no, přemýšlím, že to pak stejně můžu zbourat teoreticky a začít stavit tu železnici, potom postavit to depo, potom tam dál, protože tady už ta železnice bude všude hotová, že jo, takže ne, pak nemusím hnát vlaky zbytečně, to by taky bylo v plánu, a že bych to pak udělal tady nějak, ale já to stejně potřebuji potvrdit, aby oni tu stavbu zahájili. To je právě ono. No nic, anebo to můžu udělat ještě jinak, udělám to teda takhle, že to spojím tamhle s tou cestou. Tady jsem teda zbořil zbytečně tu trubku. Do konce a už to ani nejde, klasika. Toulonka, aha. Toulonka předtím to šlo, dobře. Aktualizace. Počkej, tak Toulonk, tak počkej. Počkej, počkej, to si nerozumíme, tady to normálně běhalo. Počkej, to nemůže být zase dlouhý, ne. Ještě ke všemu je to z toho bližšího, tu že ne. Ha, ti dám Toulonk. Tak, dobré. No, tak to spojím tady normálně s tím hřiškem a jedeme dál do zimy. My jsme tady asi byli týden jenom s tímhle s tím, ale abychom měli vyřešen tady ty neance zase. No, je to. Tak, to jenom tak postavíme, pak to asi zbourám, nebo uvidíme ještě, já tam nechci úplně ty přejezdy, ale abychom to měli elektrifikováno. Takže já budu muset ještě stejně vymyslet nějakou odbočku semhle, aby mi postavili ty koly, anebo rozbočku semhle. A nebo je postavím za své. To ještě nevím, to teď nebudu řešit. Každopádně pokračujeme dál do té zimy, kdybych se trošku chtěl přesunout do roku 71 a začít se věnovat už fakt naplno. Tam jsem si ještě postavil benzínku. Aby bylo jasno. Podíváme se ještě, jestli tam kluci něco dostavili. Já jsem dal, aby postavili tady ten most, skvost. Což docela teda koukám s tím hejbou. No a tady jenom takhle, tady podívej se, tady už jsem. To je dobré, že jsem dostanu, já potřebuji fakt ty konstrukční kanceláře, když dostavíme. Ale jsem rád, že jsme zahájili stavbu už na tomhle tom místě a že už se sem dostáváme. No chtěl bych ještě po zimě tady udělat nějakou cestu, že tady to právě chce hodně bagrů, ale mohl bych investovat. Že bych zkusil udělat nějakou odbočku a jakoby to je jediná rozumná cesta, kudy to půjde. Tudy já to opravdu těžko budu moc hnát. No, nějaký cesty už se mi tady podařilo nechtěně postavit, i začátek mostu jsem začal stavět samou radostí nechtěně. Dobré, dobré, jdeme do zimy. S příchodem první zimy trošku trnu, ale zatím bombíca, sleduju hlavně teplárny, protože bez těch tepláren by to nešlo, ale teplárny se tváří, tady už je to třetí rok, tuším celkem hodně v pohodě. Nemáme teploty v budově příliš nízké a tak dále, no, krásně vytopeno, ale ještě to jde nahoru.
Tady si myslím, že jsme v pohodě. Spíš si hlídat tu. No, tady to jasný. Spíš si hlídat tu jižní, to si myslím, že tady je to jakoby důležitější, aby to běželo na max, ale i tak si myslím, že při 8 stupních, hele, říká tady někdo něco, nemůžou pracovat a tak dále. To už je věc druhá. Tak, teď, tady je ruch 5139, 11%, no to už je trošku dost, ale jako jak říkám, ty lidi furt si srodí, to je rychlost. 5000, to bude rok teda 71, máme december, budou Vánoce. Což je fajn, takže se zase přehoupneme do dalšího roku, což jde docela rychle. Co se týče železnice, ale tady se staví celkem taky docela rychle, to jsem čekal, že to bude pomalejc, ale my už se dostáváme do tohle prvního záhybu, což nás ještě dělí druhý záhyb, třetí záhyb, pak čtvrtý záhyb a bude to hotový. Ale podstatně je to, už jsem to říkal, že jsme se dostali semhle, tady borci už postavili tuhle cestu taky celkem zásadně. Jako docela to jde, neček, podívej se tady, jak oni to tady rozhazujou, ty brďo. Takže tady za chvíli budeme, ale já teda ještě se pokusím jít do téhle cesty. To mě jakoby zajímá a chci si to ještě vyzkoušet, protože my tady budeme v příští epizodě. Dneska začneme trošku, nastíníme, ale v příští epizodě už bych tady chtěl začít stavit jako město. Předpokládám, že v příští epizodě už to bude zase tady rozjetý trošku víc. Ne, určitě, protože bude rok 71, ten zase bude plodný. No, podstatný je to, že já bych tady, já už jsem to někde zkoušel, tady já bych si někde představoval třeba jakoby cestu, protože kde uděláš cestu? Nikde neuděláš cestu, tady to bude strašně těžký a logisticky hodně náročný, ale je to jediný rozumný svah, jako jo, pak bys to ještě tady takhle zezadu by šla udělat cesta, ale to už je všechno strašná obklika, no já bych potřeboval co nejrychleji tady a jakoby lanovky, s tím se počítá, že by tam tak nějaká byla, ale cestu tam prostě potřebuješ mít, no. Tohle bude hodně velká pecka, ale zkusím, takže já bych si vzal normálně tu obyčejnou a zkusíme jen tak, co to udělá, když to tady takhle si s tím budeme hrát. Já to teda samozřejmě budu platit, protože nemám bager, ale to fakt v tuhle chvíli řešit nechci. Už tak je to těžký. Mně se jako líbilo něco v tomhle duchu. Jo, to je docela hezký a fajn. Pěkně do kopce, no ale teď to přijde, tak teď kudy. Buď tudy, někudy. Hlavně hlídat taky ty lidi. Tudy, někudy. A nebo spíše tudy. Tohle to je otázka vždycky. No. Mně by se to jako líbilo takhle nějak. Jenže prostě tohle bude... Nejkratší by to bylo tudy, že jo? Nejkratší by to bylo tudy, ale tady už je to tak, tady si dokážu představit, že by se to nějakým způsobem... Tady si to dokážu představit, že by to šlo... Akorát bych tady potřeboval to nějak chytit, aby se mi to... Wow, to bylo dobrý. A počkej, tady jsem to viděl. A tady? Tak, krásně, tady tu cestu chci, aby byla hezká, aby byla reálná, aby to nebylo. A teď bych to takhle, když to budu táhnout. Tak věřím, že bychom se mohli dopracovat. To je tak akorát, by mi to vypadlo, tak ta hra. Má vždycky tendence, no a tady to bude zase samozřejmě horší, protože... No tady by mohl být klidně most, ale já bych se těchto věcí taky nebál. Tak hezky, hele se hezky, ať je ta cesta hlavně rovná. Zkusím jenom takhle na oko, ukáž, jak vypadá ta cesta. O tom jde hlavně nejvíc, já to taky trošku zpomalím. No, to by bylo třeba i fajn, jo, to vypadá celkem dobře. Teď tady. Víš, tohle to je pecka, tohle to převýšení, jo. No, on by šel tady udělat i nějaký, no, most by tam šel v podstatě, že jo, když to přeženu. Myslím si, že by tam šel. Ne, kdybych ho udělal takhle. No šel by tam. Otázka je, jestli by tam byl něco platný, jestli by potom ta cesta odsaď se dělala nějakým způsobem líp, ale nezdá se mi, že by to bylo. Takhle bych to potřeboval. Takhle, no.
Ale by ten svah, tady se to dalo nějakým způsobem vy... Když to jsou stavby, ty brdě, no. To je převýšení kolik? To je skoro nic. To jsem se skoro dostal skoro nikam. Ale bylo by to jako hodně, bylo by to hodně pěkné, no, ale nevím, jestli tady to jsem schopný nějakým způsobem tady udělat, ale asi, ty brdě. Už jako by to vypadalo celkem dobře, ale... Je furt strašně vysoký, nepřemýšlím jedině to zvýšit ještě tady malinko, zkusit si s tím jako pohrát. Udělat tady trošku přirozený, no přirozený, nepřirozený kopec. No to zase tak drahý taky není. No, to jsem udělal se úplně jako zbytečně moc, ale... Když teď jdu tu cestu... Trošku ji umažu. Tak, tak. Takhle. Tak jsem skoro vůbec nic nevyřešil. Tak jsem skoro vůbec nic nevyřešil. Ale ještě to zkusím, ještě to zkusím. Investuju, investuju. Kolik mám lidí? 5200, ale zatím to jde, zatím to jde. Třináct, 14 000, to bych řekl, že je jako zase dost docela, no ale... 30 000, no to jsem trošku... Trošku zase přepřísk asi. Ale když to tady chci mít, tak chci to mít hezký, tak to tam prostě musí nějakým způsobem... Bych potřeboval takhle a tady, abychom se nějakým způsobem dopracovali k tomuhle. Počkej, počkej, já to zkusím ještě takhle. Tady to trošku snížím. A třeba to bude. Zarovnat. No. No, věřím, že tady to půjde, no, musím ty peníze nějak. Tady bych se teoreticky sem nějakým způsobem dostal, tady by se dal udělat i most, sem bych udělal zatáčku a tady už bychom se teoreticky mohli sem prokličkovat, no. Ale tady to potřebuji ještě teda hodně snížit. Hodně snížit, hodně snížit. Na to potřebuji víc peněz. Ale asi jo, asi to takhle, takhle bych to nějak viděl, no. Takhle bych to nějak viděl. Samozřejmě s tím, že ta cesta tady povede tudy. Což se taky nějak zatím asi nedaří, ale tady už to podle mě jako bude trošku asi menší problém, než byl doposavať. Tady to tam můžu ještě maximálně zkusit takhle udělat. Tak, máme rok 71, nemáme ještě. No je to, a jsme tu. A tady už je to celkem rovinka, easy, tady už to můžeme pak napojit na ty. Tady musí úplně takhle, dáme rovně, no tady už prostě můžeme to napojit takhle třeba, že jo, a tak dále, prostě tady už máme cestu, tady už můžeme začít stavit, budovat. No ale tady to by ještě taky šlo. Tohle je celkem jako v pohodě, ten most asi tady, když tady by třeba to šlo táhnout klidně tudy a mohl jsem si ušetřit most, ale... Pokud se mi to zase podaří tady, tak by to bylo hezký. Ale tady si s tím budu se trošku víc vyhrát a udělat tady jako víc tu plochu, no. A bude to stát zase takových 20-30 000. Ale tak s tím zlínkem teď jsme schopni si vydělat, šla by i teoreticky půjčka, ale na tohle si brát nebudu. No a když to spojím s tímhle s tím, tak máme vyhráno. Tak, takže s Vánocema 71 se loučím. Epizoda zase v pohodě, myslím si, že to udělám víc, ale je to vždycky našlapaný, ale tak já chci to vždycky mít ten rok po roku, ale začali jsme na jaře, v podstatě, nebo v létě, roku 70, končíme na začátku ledna, roku 71, v podstatě.
Každopádně podstatný je, že lidí je 5225, 12% zaměstnanost je stále v pohodě, 89% dostupnost lékařství a 92% spokojenost. Tam samozřejmě už se to rýsuje, to jsme rozjeli, koleje, všechno už tam rozbíháme, podívejte se, jak tady se jede. Tohle mi dělá teda velkou radost. No a budu se loučit, já si myslím, že zimu přežiju, pokud ne, samozřejmě tak bych to zahlásil, no my se uvidíme kdy, to už asi taky víte, v roce 71 na jaře. Snad se to pohne, teď se to trošku ty 4 epizody vleče, samozřejmě, logicky, ale postupně, zase na druhou stranu, hele, epizodu po epizodě, baráček po baráčku, lidi po podouškách a ono se to nějakým způsobem, mám radost toho hliníku, že jsem teda rozjel to celkem ve velkým, jakože když se zase podíváme, kolik jsme prodali letos toho hliníku, tak tam je ta cena celkem jako úctyhodná každý rok. Samozřejmě to ještě chci zlepšovat, tady teda jsem vystavil ještě řadu baráčků, to jsem taky nezmínil. Jak říkám, no, kousek po kousku, vždycky něco malinko, říkám, rok 71, začátek, zima jde skvěle, to jsem teda absolutně nečekal, že zima půjde takhle dobře. Tam teda trošku ty cesty, ale jak říkám, s tím jsem počítal, dal jsem se na vojnu, že budu bojovat, hele, tady taky, elektrifikace se taky bude konat. No jde to skvěle, prostě jde to skvěle, vážení, vám děkuji, že jste tu se mnou. A bude pokračovat dál, potřebujeme tam vystavit Imperium, já už bych položil ten stavební kámen v roce 71-72, už si myslím, že by tam nějaký mohl být, protože tady to jde nadmíru dobře. Díky moc, mějte se krásně, užívejte ještě sváteční pohodu, atmosféru a já se zase budu těšit příště. Mějte se a ahoj.